Takže máme tady story time o tom, jak mi nepřišel balíček z Vinted. Ano, přišel mi, ale i tady mám takový fail, co se mi stal. Včera, když jsem šla ze školy, tak se s kamarádkou šla do PayPal boxu, že se půjdu vyzvednout svou zásilku. A já byla jako, že to tam už bude, protože posílali e-mail s takým tím číslem pro otevření zásilky. To, že vám pošlu to číslo, neznamená, že už to tam je. Já jsem si myslela, a prostě to šla. A 5krát jsem to zkoušela, bylo to ještě do Z-boxu, se náhodou se neposlala do jiného boxu, což jako nešlo, ale zkusila to radši. No, ne. Nebylo to tam nikde jinde. Tak potom voláme na to číslo, PayPalka, a tam nám říkají, že to přijde zítra, že to jakoby byl e-mail, jako že už to převzali, že to zítra přijde, jakoby. A je že to byl fakt rabas, protože ranní je tam prostě u toho Z-boxu stát, nebo u toho PayPal boxu stát třeba jako prostě strašně dlouho a jako už mi to trošku docházelo, jakoby. A ta kámoška byla jako, že tak zavoláme tam. A vaše, tak OK, hele, jo. Jako trošku jsem jako tušila, jako, že to bylo jenom to, že to převzali, protože říkali 23 nebo 24, že to přijde, takže jsem přemýšlela, jako s tím náhodou není, no. A potom, dneska, když jakoby mám odplátku, takže jsem 20 minut asi prostě měla. A já jsem šla prostě do toho PayPalka, tak jsem si to vyzvedla. A bylo to tam fakt jako ještě nice. Takže mi to nakonec přišlo. A jenom prostě s tím to, že nepřišel ten první den, ale ten poslední den to mohlo přijít. Takže jakoby tak, takže to taky přišla.